Jak ty se jako váleční zpravodaj dostaneš blízko k těm bojům muže proti muži? Protože ty občas dílíš ty videa na Twitteru, kde to je opravdu, že jedna strana vpadne do zákupu té druhé strany a už je to opravdu jako na blízko. Dokázal by se dostat také blízko? A jak vlastně blízko se reálně chceš dostat? No tam se nechci dostat a ani bych se nedokázal tam dostat. A jako nedostane se tam ani ukrajinský válečný zpravodaj. A to ti mají úplně jiný přístup než ti zahraniční. Důvod je ten, že prostě uh, nikdo nechce umřít. Takže jediný ty záběry, co vidíme, tak jsou že ty vojáci prostě mají GoPro, go pro, prostě GoPro. Jako nikdo nechce umřít uh, i moji šéfové, a to jsou prostě zkušení uh, váleční novináři Michal Kubal, Jakub Santo. Ti vždycky říkají: žádná informace, žádný záběr nestojí za jako za oděrku na loktu na tož prostě za něco jako horšího. A ti lidé, kteří se vracejí z těch bojů v zákopech, tak to jsou prostě lidé, kteří mají PTSD, kteří mají jako velké problémy a tak dál. A jako čelit tomuto jako novinář, který tam je vlastně sám, nemá tu jednotku, nemá toho velitele, nemá ten příkaz, on tam jako no nejde to prostě, nejde. Nikdo by se tam nedostal, protože kdyby se jak to probíhá? A ukrajinská jednotka, když dobývá zákop, tak prostě nejprve je tam nějaká Střelecká na ten zákop, minomety a tak dále, prostě příprava, potom tam najede přes minové pole, částečně vyčištěné, možná ani ne, najede prostě několik BTR, bojových transportérů, ty tam ty lidi vysadí a zase odjedou jako nedokážu si ani představit armádu, která by být jedno místo v tom BTRku, nechala novináře beze zbraně, než aby tam vzala vojáka, který prostě reálně může ten hmm. zákop pomoci dobít. Takže je to opravdu jako nerealná situace a, a myslím si, že to ani jako není jako důležité, vlastně proč bych tam byl, jako abych ukázal to, co mají ti lidi na GoPro. A, Vlastně uh, snad doufám, že nikdo není takový idiot s prominutím, aby pochyboval, že se tam válčí. A ta válka má prostě jiné aspekty, které od kterých tam ti novináři jsou, než ten samotný boj prostě. A to, to, to vlastně ani není, jako, tam není žádná informace. Vlastně. Ty jsi zmínil ten PTSD syndrom, to se většinou řeší ve vztahu k vojákům. Ale co ve vztahu k novinářům? Protože ty tam vidíš taky strašné věci, i když nejsi úplně teda u toho boje muž proti muži tak vidíš tam ty zranění, vidíš další hrozný věci. Řešíš to u sebe nebo kolegové řeší U sebe to? to neřeším, ale třeba Česká televize nabídla už teďka po, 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 jako po nějakých měsících prostě od toho od začátku toho konfliktu nabídla všem lidem, kteří jezdí nebo pojedou na Ukrajinu. nějakou formu vlastně psychické útěchy, konzultací s, s psychologem. Já jsem to teda nevyužil a jako všude opakuju, že a prostě to mám tak, že se vrátím z Ukrajiny, zavřu dveře, Ukrajina a otevřu prostě jako dveře, život, Polsko, rodina, kavárny, prostě. Takže nemáš žádný takový ty příznaky typu, že špatně spíš nějaký noční mury. To vůbec. Ne vůbec vůbec nic takového, jako byly. Bylo pár dní, kdy jsem možná jako nemohl spát, protože jsem něco blbě třeba rozhodl, nebo jako něco viděl, že, že mě to fakt jako třeba mrzelo a tak dál, ale, ale jako není to tak, že bych, že bych na sobě poz, jako pozoroval něco dlouhodobě. To ne, Takže jsem to ani nevyužil, ale možná kdyby se na mě podíval specialista, tak jako, co já vím, možná by něco, možná by něco odhalil, ale no a jako nepozorují nic takového. A ty situace, si. co ty říkáš, že jsi viděl, co bylo třeba to nejhorší, co tě nejvíc zasáhlo. No, ono to paradoxně jako nemá ani moc jako krve v sobě ty příběhy, ty, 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 ty nejhorší. On a ještě vtipné, že když mě takhle lidi třeba zvou na různé rozhovory, tak já v uh, ten moment, když se mě někdo zeptá, tak já, mě se vybaví vždycky nějaký jiný, jiný ten uh, moment. Já, já, prostě se zeptám svého mozku, co bylo hmm. to nejhorší, a on mi vždycky nabídne něco jiného. Jo. Takže se třeba omlouvám tím divákům, kteří jako, nebo posluchačům, kteří už viděli uh, nějaký jiný rozhovor a, řekne a po po jiný, něco jo. jiného. Aspoň řekneš po každý něco jiného. Ale, ale prostě uh, teď mi jako můj mozek nabízí, hmm prostě tu vzpomínku na, na jednu jako civilistku, já jsem to popisoval i v knize Putinova válka, kterou jsme vydali jako zpravodajové české televize, jednu civilistku, kterou prostě uh, zasáhl, zasáhla střepina uh, z rakety. Uh, to bylo ještě loni v létě, bylo strašné vedro, uh, bylo to někde pod Bachmutem, kdy ještě Bachmut byl jako zdaleka ukrajinský a a prostě rusové byli poměrně daleko a ostřelovali to město raketama opravdu vším možným, My, když jsme byli v tom městě, tak tam byli mají zabodané rakety do toho betonu, nevybuchlé, jako kterých prostě civilisti chodili jako na metr vzdálenost. Ja. A tam tehdy vlastně byla civilistka v nemocnici v Konstantinovce, ji přivezl jeden švédsko-indonéský nebo švédsko-tajský dobrovolník prostě snědé pleti a už ten mi jako vlastně evokoval, že je tam něco jako takového zvláštního, protože to není úplně pravidlo, že by tam byl jako někdo tmavé pleti na Ukrajině a uh, vlastně celý ten příběh se odehrál strašně rychle, oni oni vytáhli ze sanitky, vzali ji na sál, teď Ti lékaři nám do, dovolili to celé natáčet, ten pokus o její oživování. Potom přišel lékař po té, co ona vlastně umřela, tak já jsem te, ten měl, jako ten, ten výjev, na co se ptal, to nejhorší, je ten výjev, kdy vidím ty, ty dvě úplně chabé, chatrné nožky na, na stole, operačním, kde jenom jako takhle vlastně se zvedají do vzduchu nějakou setrvačností, po té, co jí prostě dělali masáž a po té, co použi, použili defibril, defibrilátor. Takže vlastně se jí pokus oživit, nevyšlo to a potom přišel lékař a úplně jako úplně suše, jak prostě kdyby řekl, uh, jak, jak, kdyby prostě jako řekl tento stůl je černý, tak řekl, ona měla v břiše a i tím tónem, jo, ona měla v břiše střepinu velikosti mobilního telefonu, to přežít nemohla. Já jsem si říkal, tak jsem se ten mobil no, a... Říkal, tak toto měla měl v břiše, tak jsem šel za tím dobrovolníkem zpátky ven a ten říkal, že tam prostě ležela několik jako hodin v tom stavu, kde jako měla vnitřní krvácení, zároveň prostě krvácela jako na venek a tak dále. A jako co mě úplně dostalo, bylo, že její manžel snad jako 14 dní předtím zemřel úplně stejně prostě taky, že ho zabila střepina jako v nějaké rakety. Hmm. Tak se jsem říkal, tak to, to prostě, to, to, je taková jako nespravedlnost. Prostě. To jsou všechno, ti trpící lidi na Ukrajině jsou strašně často prostě takový jako starší, větší, vet, nemohoucí, prostě jako skoro až duchodci, kteří prostě jako nic nemůžou. Jo? A, a, strašně to jako na ně dopadá a to teď mi můj mozek nabídl jako tuto hmm. příhodou, příhodu, protože jsem jak jsem říkal, jsem načítal audioknihu a toto jsem musel načíst jako po několikrát, na několikrát, protože tam jsem se vždycky vybavil ten zážitek. Takže proto asi mi to teďka jako paměť nabídla. A zmiňoval jsi ještě, že bylo několik těch momentů, kdy jsi nemohl spát, třeba, že to bylo na základě nějakého jako rozhodnutí, že se, se mohl rozhodnout nějak jinak. Jaká těžká rozhodnutí si musel dělat a který byl třeba to špatný? Jo, já to už jsem tak jako popisoval, a tak, takže ve zkratce vlastně jde o to, že my jsme se dostali nad Bachmutem, letos v lednu palbu ruského dělostřelectva a prostě bylo to na místě, kde jsme asi být nemuseli, ale já jsem tam chtěl, zároveň jsem tam prostě, tím pádem jsem rozhodl, že tam bude i uh, kameraman, Jan Bradáč, jak jsem o něm hovořil. Jako není to tak, že já bych řekl jdeme a on by řekl nejdeme a já bych prostě zavělal, no tak jdeš nebo to vůbec jo, ale on prostě. Uh, Byl spíš jako, on jako kolikrát úplně přesně neví, do čeho jdem, nebo tak, protože tu komunikaci prostě mám na starosti já. A, a vyšli jsme prostě na na, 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 hřbitov nad Bachmutem, proletěl nad námi dron. Byli jsme tedy terčem jako toho ostřelování a když jsme se z toho nějakým způsobem jako docela za dramatických okolností vyvázli, tak jako první myšlenka byla Ježíš Maria, proč já jsem jsem a vlastně jako někoho brál nebo proč, proč, jsme sem jako jeli, když to mohlo jako fakt blbě skončit. Jo. Tam prostě no ta situace byla jako hrozná. A to už jsem popisoval opravdu několikrát, mm. takže vlastně v tom chci být konzistentní naopak, že vlastně toto bylo fakt jako špatné rozhodnutí na druhou stranu, jako nějaké dobré rozhodnutí může člověk udělat, jako když popisuje válku a zrovna jako kolem města, které je jako symbolem uh, krvavých válek 21. století, to je prostě Bachmut teď. Že? On to prostě, tak jak to bylo grozný ještě před začátkem této války, tak teď je to Bachmut. No a když se podíváme úplně na ten začátek, když ty prostě, ať už z Polska nebo z České republiky tam přijedeš jako ten zahraniční nebo váleční zpravodaj, teda, jak to funguje? Máš nějakou mezinárodní akreditaci, kdo se tě ujme, kdo se tam vlastně o tebe stará, kdo tě pouští na ty místa, které chceš natáčet? Um, existuje akreditace SBU, Ukrajinské tajné služby. Ta akreditace se vyřizuje co půl roku, CCA. Teď to vlastně měnili někdy, někdy loni. V... Nebo ne, možná letos v březnu se měnily ty akreditace, takže vím, kolik jich bylo vydaných. To bylo nějakých 12,5 tisíce lidí, dostalo tu akreditaci, což je opravdu jako obrovské číslo. Vím, že to mají humanitární pracovníci, novináři a tak dále, samozřejmě i ukrajinští novináři. Uh, ukrajinští humanitární pracovníci a tak dál, takže těch, těch lidí, co se tam takto jako pohybuje hodně a z toho vyplývá jedna věc, to prostě nejde uhlídat a usledovat, takže ten pohyb je víceméně méně volný uh, vlastně až do nějaké vzdálenosti dejme tomu, do té červené zóny, já nevím, 20 km od fronty ten, jako my, my můžeme cokoliv prostě tam jako úplně normálně jako po Česku si prostě můžeme jezdit kam chceme, můžeme být kde chceme a tak dále, ale prostě jak je ta zóna bojových dějstv, tak tam prostě už um, ve to nejde bez uh, nějakého průvodce ze strany jako vojáků, uh, nebo de ta takhle DETO, ale moc to nechceš, protože jako mm, nevíš úplně, mm. jak, kde, kam se pohybovat, nevíš, kam jako dojedeš. Ze začátku té války se stávalo, že prostě novináři jako vyjeli jeli do, té, do té zóny, třeba přes nějaký checkpoint a, na, a jako ocitli se prostě v v šedé zóně, v území nikoho, tam kolem Chersonu se to stalo nějakým Italům, myslím, jo, ti, že tam nějak jako vjeli úplně zmateně, snad na Minu nebo na něco takového, a to by se jako s doprovodem vojáka nestalo. Na druhou stranu. Prostě doprovod vojáka není úplně vždy žádoucí, protože to je prostě presoficer a ten tě vezme třeba, já nevím, za tankovou jednotkou a nevybere úplně obyčejné maníky, co v tom tanku sedí, vybere prostě nejlepší jednotku, která zlikvidovala nejvíce Rusů a, jsou, a je to prostě jako důstojné a tak dál. Takže je potřeba prostě potom ta témata tomu způsobit, jo? že když se mm -hmm. podívat na český tank, který slouží v té jednotce, tak je mi úplně jedno, kdo ho ovládá a je, jako, jaká je story té jednotky a kolik jako mrtvých tam bylo a tak dál. Mně jde o ten tank, o to ukázat prostě tu techniku. Když je ale nějaká jiná reportáž, tak se snažím prostě jít jako třeba neoficiálnější cestou nebo prostě nějak jako kamarád kamaráda a jít jako někam, kde, kde prostě není jako nějaký, já nechci říct dohled, aby si to potom jako někdo ne ne Uh, nepředstavil tak, že máme nad sebou drába, který říká toto točte, toto netočte. Někdy to tak je úplně na těch jako nejkritičtějších místech, ale tam jako to je samozřejmost, že třeba nemáme točit, já nevím, uh, tváře zraněných jo, nebo něco takového, hmm. tak tam většinou takovéhle požadavky jako na, naším směrem jsou, my už automaticky to stejně neděláme. A... Nebo velmi často ti presofičeři se zabývají tím, jestli nejde geolokalizovat z těch našich záběrů, uh, třeba pozice. Jo. nebo nebo místo natáčení třeba jsme byli v polní ošetřovně, tak jsme museli rozmazat úplně všechno, celé okolí, protože prostě uh, v okolí byly střechy nějaké barvy, což bylo dost typické pro tu jednu vesnici a prostě uh, teď už tam ta ošetřovna není, takže to můžu říct, ale prostě kvůli barvám střech to prostě bylo jako jednoduše, jednodušeji identifikovatelné. No takže oficiální přístup na některé věci, neoficiálnější přístup na věci jiné.